Ještě než tohle video začne, poprosím vás, odebírejte na ten kanál, pokud tak ještě nečiníte. Pokud nechcete, aby vám uniklo žádný video, tak zazvoňte na zvoneček a případně zvažte možnost členství. Nebudu to zdržovat a my se na dnešní video můžeme vrhnout. V dnešním videu se podíváme na Severuse Snape'a, a to na celkově jeho dvě verze, a to je ta filmová a ta knižní. Jsou v ní docela velký rozdíly, obě ty postavy jsou skvělý, ale dneska si fakt poukážeme na to, jaký je rozdíl mezi knižním a filmovým Snapem. Severus Snape je jedna z nejoblíbenějších postav celého příběhu. Je brán jako jeden z nejstatečnějších mužů a také jako velmi schopný kouzelník. Jsou tu ale dvě verze Snape'a, a to knižní a filmová. Dvě verze Snape'a nejvíce odlišují dvě vlastnosti. Šikanování a sebeovládání lomeno vztek. Ve filmech jsme snad neslyšeli Severuse křičet, za to v knížkách křičí a vzteká se daleko častěji. Čtenářům se myslím vybaví hlavně třetí kniha, kdy Snape působil, jako by mu přeskočilo vzteky po událostech s obracečem času, kdy se dožadoval Harryho potrestání, jelikož byl přesvědčený o tom, že za to Harry může, ale neměl jak to dokázat. Ve třetím filmu, kdy zaskakuje za profesora Lupina, zaměří se Snape na Hermionu, za to, že mluvila bez dovolení, ale v knize si dobíral úplně kohokoliv. To je podruhé, co jste promluvila bez dovolení, slečno Grangerová. Neumíte se ovládat, nebo jste pyšná na to, že jste tak nesnesitelný šprt? V prvním filmu při hodině lektvaru Snape vyvolal Harryho s tím, že nedává pozor a něco si píše. Mimochodem, myslím, že si zapisoval poznámky a přesně to, co Snape říkal, myslím, že to v tom filmu je dokonce i vidět. V knize cíleně vyvolal Harryho s tím, že věděl, že nebude znát odpověď. Každopádně v prvním díle je markantnější rozdíl na konci. Já vás chtěl zabít. A věřte mi, nebýt toho, že Snapeův plášť vzplanul, bylo by se mi to podařilo. I když Snape pořád mumlal to jeho protikouzlo. Ve filmu Quirrell Harrymu řekne, že se ho snažil Snape při fanfrpálu chránit, což sedí i s knihou. Neřekl mu však, že to bylo kvůli Jamesovi, což by až tak nevadilo, ale ve filmu už není čas, kdy Brumbál Harrymu vysvětloval, že Snape pravděpodobně chtěl splatit dluh nenáviděnému Jamesi Potterovi, aby jej, jak Brumbál řekl, mohl nenávidět v klidu. Snape to dělal hlavně kvůli svému dluhu k Jamesovi, samozřejmě i v rámci slibu, který složil Brumbálovi 10 let předtím. Na konci prvního filmu vypadá Snape jako zachránce, ale v knize se člověk spíš zaměří na to, co odhalí další knihy o Snapeovi a Jamesovi. S filmovým Snapem také strávíme daleko méně času než s knižním, kterého poznáme hlouběji, s tím, že celé roky Harryho šikanuje daleko víc, než vidíme ve filmech. Snape šikanuje nejen Harryho, ale většinu studentů nepatřících do Zmijozelu. Bohužel ani to ve filmech není moc vidět. Ve třetím filmu poznáme, že není možné všechno adaptovat z knížky. V první hodině obrany proti černé magii, kde Lupin vybírá Neville jako prvního, kdo si vyzkouší kouzlo Ridiculous, Bubák se promění v profesora Snape'a. Pro film to až tak smysl nedává, protože jsme vůbec neviděli nějakou šikanu na Nevilla nebo tak něco, ale pro knihy to dává daleko větší smysl. Neville si Snape dobíral minimálně 5-6 let a to velmi tvrdě. Fakt, že 13letý kluk si jako svůj největší strach vybaví svého učitele, už něco značí. Co ti nahání největší strach? Prosím? Profesor Snape. Profesor Snape. Jako vše. Většina hodin se Snapem, které se do filmu dostaly, ze Snape'a dělají přísného učitele a toho, kdo zesměšní někoho z Nebelvíru. Ale v knihách to není o tom publikum pobavit, ale vybarvit Snape'a jako tyrana, který dělá z hodin lektvaru peklo na zemi. Toho se nám ve filmu vůbec nedostává. Věřím, že jsem to rozvedl tak, abyste pochopili, co mám na mysli. Je to však ještě něco, co odlišuje Snape'a z filmu a z knihy. Je to Alan Rickman. Jeho herecké výkony jsou absolutně skvělý a definují Snape'a z filmu, což tak úplně neplatí pro toho knižního. Hlavní rozdíly jsou právě v tom, že sice knižní Snape je také velmi soustředěný a často ledově klidný, ale stává se mu, že mu ujedou nervy a dostane záchvat vzteku, což ve filmu není vidět. V knihách je Snape také ještě daleko jedovatější, co se týče příležitostí zesměšnit Harryho nebo jej přirovnat k otci. V 6. ročníku Harryho nechal přebírat nějaké staré dokumenty z dob, kdy do škol chodil Snape a Pobertové a Lily a tak podobně, kde každou chvíli narazil na jméno nedávno zesnulého Siriuse a svého otce. Snape si v tomto případě v Harryho utrpení přímo liboval. Snape z filmu tak krutý prostě není.
I přes tohleto všechno je v Severusovi mnoho dobrého, jelikož miloval Lily a přislíbil věrnost Brumbálovi. Snažil se studenty chránit, jak to jen šlo během událostí v relikvích smrti. Tajně se účastnil Harryho stěhování od Dursleyových, když sice zasáhl George, ale trefil i některé ze smrtijedů. Spoustu dobrých věcí o Severusovi se dozvíte v kapitole, která se myslím jmenuje Princův příběh nebo tak něco. Je to kapitola v 7. díle, kdy Harry se jde podívat na vzpomínky, který mu Snape dá. Další věc, co mě napadla, se týká Harryho hodin nitrobrany v 5. díle, kdy ve filmu se Snape snaží Harryho motivovat slovy o Siriusovi a není ani tak jedovatý jako obvykle. Osobně tam vidím to, že Severusovi záleží na tom, aby Harry nitrobranu uměl. V knize Harry ho ponižuje o něco víc a hlavně je nepříčetný, když Harry odrazí kouzlo proti němu a podívá se na vzpomínky z Poberty a Lily. To, jak je úplně nepříčetný, tak je zase v páté knížce vidět daleko víc, než v 5. filmu. S vaší výukou jsem jednou provždy skončil. Zmizte. Odsud. Tak já doufám, že jsem tady dostatečně ty rozdíly rozvedl. Pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě zanechte like, sdílejte, případně do sebe hodit, protože dosah mýho YouTube kanálu je úplně jak hovnu. Je to bohužel tak. Pokud byste chtěli ještě také rozebrat nějakou postavu, rozebrat rozdíly v knížce a ve filmu, tak můžete napsat, to video můžu zkusit udělat, ale třeba nebude nějak dlouhý. Každopádně tohle je všechno, loučím se s vámi, mějte se krásně a příští víkend zase. Čau.